Dobré ráno, krásné velikonoční období vám přeju a chtěl jsem vám právě ukázat to, co aktuálně děláme, jak teda takto už kvetoucí hrušku dostat do té fáze z toho špičáku, jak jsme si říkali. To znamená, ukazovali jsme si zhruba před 14 dny tu hrušku, která jsme ji vystříhali na ten špičák, což je tady tahle fáze. No a my jsme si teď ukazovali, já si tady kleknu, prostě ten špičák mi samotný o sobě vyhovuje v tom, že si prostě tu korunku vytvoříte, kde chcete. Ať je to u jakéhokoliv stromku, ten stromek je prostě v nějaké výšce, tady ten plodonosný obrost byl tady, což bylo ve vsadu jako nízko, tak jsme si ho dali výš. A zhruba za těch 14 dní nám to vyrostlo, jak vidíte, do už nějakých takových pár prostě letorostů a tak dál. To znamená, tenhle letorost, tenhle vrchní si necháváme, to bude vlastně budoucí terminál, který nám jde na vrch. To znamená, tím, že máme tu podnož vedenou na pupen směrem tuto stranu, tak ten terminální letorost dáváme na opačnou, aby jsme to drželi vlastně cik-cak rovně, to už jsme si říkali. No a potom tenhle druhý, který je v této výšce zhruba těch 5 cm, jsem vylomil, aby nebyl konkurent toho terminálního letorostu, který jsem si zvolil. Následuje 1, 2, 3, 4, 5, 6 v této výšce. Nechávám je 6, ale jak víme, už jsme si řekli, budeme mít jenom 3 až 4 kostelní větve, ale kdyby některý nešel nebo se nevyvinul, ať máme rezervu. A v této fázi, jak už to má zhruba těch 5 cm, ale já ještě týden počkám, tak veškeré pupeny, které máme z této výšce směrem dolů až ke kořenům, vylomím. Co se stane? Stane se to, že tady jsme si zvolili ten terminální pupen, což jsme chtěli, posunuli jsme si tu z této výšky korunku na tuto a vlastně tady si vytvoříme tu korunu, respektive ty kosterní větve. Důležitá věc, což málo lidí ví, možná už jsem to zmiňoval, je to, že po celou dobu životnosti z toho stromu v tom to patro, které založíte v té určité výšce, vám neroste zároveň se stromem nahoru, ale tam, kde ho založíte, tak tam bude celý život toho stromu. To znamená, neroste to automaticky do výšky. Stává se občas, že lidi si to dávají moc nízko, pak jim to samozřejmě ožerou zajíci, prostě srnky a tak dále, nebo naopak jsou lidé menšího vzrůstu, dávají si to moc vysoko. Když se k tomu postavím, tak to mám, já vždycky říkám, od pupku po prsa, je podle mě nejideálnější výška, protože je to krásně dostupné, když si to třeba i ukážeme tady u těch stromků, jo, už potom v té vyšší verzi, tady je třeba meruňka, tak zase od pupku do prsa, po prsa, jo, ale vlastně vidíte, že ta korunka se vám začíná takhle zvětšovat, nebo naopak třeba u té hrušky to mám zase víc, že chci z toho udělat jako solitérní stromy, jsou to staré odrůdy a tady to mám začátek po ty prsa. Tak jak jsem to založil, takhle to mám vlastně nachystané. To znamená, ta hruška se nám takhle pěkně otevře, ano, jakmile se zatíží těma větvema, tak takhle se to prostě ještě víc otevře, ale v té první fázi se snažím to stříhat co nejvíc od toho terminální větve, protože je vždycky důležité, konkrétně i u těch hrušek, abyste odskákali od toho terminálu. To znamená, trvá to 2-3 roky. Já vám nafotím nějaké fotky tady v sadu, abyste to viděli, co je důležité. Ale vrátíme se k tomu stromku, protože jsme vlastně ve fázi prvního roku po výsadbě. To znamená, jak jsem řekl, jakmile to bude těch 5 cm, jak ty pupeny se trošku otevřou, už vylezou lístečky, tak zbytek si můžeme dovolit dotrhat. Děláme to z toho důvodu, že ten stromek už bude mít asimilovat vzduch, kyslík a tak dál, už bude mít ty lístečky, stačí to, bohatě, když je to takhle veliké, oni se rozvinou, už bude dýchat a pak ten zbytek toho letorostu je z té koruny už zbytečný. Co je ale velmi důležité, a to bych vám chtěl znova upozornit a nevykašlete se na to, je ten první jarní postřik. Víte, že jsme první jarní postřik dělali prostě někdy před úplně rašením pupenů a tak dále. Tady bych
apeloval, abyste ho udělali v této době podruhé. Takže teď samozřejmě rostou ty housenky, různé mšice půjdou a tak dále. A když si to nepohlídáte, tak vám vlastně ty pupeny, s kterými se teď momentálně hrajeme a tvoříme tu kostru té korunky, tak vám to může zežrat nějaká housenka a vlastně docílíte toho, že budete buď rok čekat. Ono samozřejmě si říkali, že tady jsou ty záložní spící pupeny, ale ušetříte si s tím zase rok času. To znamená, teď proveďte aplikaci jak na starších stromech, tak zejména na těch novějších stromech. Udělejte postřik proti savému žravému. Já jsem použil třeba tento rok, používám Decis, jo, můžete dát Mospilan, podle toho, jaké ty stromy máte. Používám k tomu buď Kuprikol, který ještě jsem měl zbytek, nebo jsem tam dal trošku šampionu na bázi mědi, abych vlastně to ty momentálně rušeň zabránil bakteriální spále nebo hrzy na listech. Je to vlastně většinou způsobené, jak víte, třeba u těch rušek, když máte někde tujky vysazené, tak vám to potom vlastně takové zlatavé, rezavé flíčky s takovými potom takovýma výhrbkama, takovýma nádorkama, já tomu říkám. A vlastně ten stromek trpí, protože nemá dostatek listové plochy. Takže já jsem zkombinoval, jak vždycky dávám ten Silveto smáčedlo, dával jsem teda ten Decis a dával jsem ten šampion, abych ten stromek vlastně opláchal. Teď v této fázi si pohraju s tou korunkou. Já jenom ukážu modelovým příkladem. To znamená, když budeme mít potom ty výrůstky, vezmu si tady větvičku, ano. To znamená, naroste mi třeba tady větvička. Ty, co jdou vlastně dovnitř té korunky, já bych vystřihl pryč. A to, co jde ven v této části, tak samozřejmě nechám. Toto můžete vylomit, respektive odstřihnout i ve fázi nějakého růstu, třeba za měsíc, za dva, a tvořte si to, co jde ven. Nechte si jich tam 6, protože může se vám něco zlomit, něco vám užere, nějaký srnec nebo srnka nebo cokoliv jiného, nebo se to zlomí. Takže teď to, co jde ven, tak si necháváme. To, co jde kolmo navrch nebo dovnitř té větvy, tak si můžeme dovolit vystřihnout. Toto je vlastně taková první fáze té tvořby té korunky. Někteří se mě právě ptali, jako jak to vidíte prostě s těma korunkama. Já s těma špičákama, to znamená, když to vystříhám na tady tuhle fázi, říkám, ne vylomím, ale vystříhám, ono potom mám vyraší ty záložní pupeny, tak mně připadá, že ten kořenový systém se daleko lepší ujímá. Celkem se dost často setkávám, že lidi se prostě bojí stříhat, mají z toho strach, řeknou si, že prostě už je to dobré a tak dál. Ale opravdu, i když ten stromek koupíte a chcete si tu korunku nechat, zkraťte to, prosím vás, maximálně na 1/3 původní délky. A zase, když už tu korunku tady máte, nechte si 3-4 kosterní větve, jednu terminální, hotovo. Ne 5-6-8, to je špatně a v první roce prostě budujeme ten kořenový systém, který se vám v dalších letech odvětší v tím, že to vlastně to, co jste investovali teď momentálně do země, tak vám to hodí na ten vrch. Tady ten pupen zhruba 14 dní, 3 týdny nebyl ještě vidět. Dneska už tady máme nějaké 4 cm. Za, já nevím, 14 dní už tam bude pěkná větvička, potom si to nafilmujeme. Já vám jenom ukážu potom, jak se třeba odskáká od té větve. Tady třeba, když se koukneme, jo, podíváme se tady, jo, tak tady vidíte názorně, jo, jak to prostě jde ven. To znamená, tady jsme měli první rok, tady jsem to střihl, jo, vidíte to. Tady jsme to vlastně vyhodili na ten druhý vrch, na druhý rok, jo, zase vyskákali na vrch a na vrch a na vrch. A když se na to podíváme z té úhle toho větší vzdálenosti, tak když tady máme ten terminální výhon, tak jenom tady mezi tím, v tom třetím roku jsme nějakých prostě 50 cm a když si to takhle projdete do kolečka, teď vám teda ukazuju trnku, ale on ten princip je pořád stejný, není tam nic proti ničemu, tak teď tady vidíte, že v té části, jak je ta budka sousedova, by vám proletěl klobouk. To znamená, že vezmete si klobouk a prohodíte to tou kurnou. To je prostě základ toho stříhání těch stromů, abyste prostě ty kosterní větve dostali dále od té terminální větve. Jo? Takže vidíte, že to je pěkně vzdušné. To, co jde ven, se nechává, to, co jde dovnitř, se vystřihne. To znamená, tady byla třeba větvička, ano,
Tady uvidíte, byla takhle navrch, tak jsme ji vystřihli. To, co jde prostě ven, si nechávám a řeším to později. To pravidlo, které říkám, prostě dost často lépe stříhat blbě a více, než málo nebo vůbec. A myslím si, že to prostě sedí. Ten stromek si s tím vždycky poradí. To, že to ostříhnete méně, je bohužel prostě špatně, protože se s tím potom nedomluvíte v těch letech. Tady se můžeme pát ještě na hrušku. Jo, ukážu vám ještě třeba dvouletou, jo, nebo tříletou, co tady mám vzadu. Ano, zase se snažím tady prostě odskákat, to je konkrétně ta hruška, kterou jsem vám ukazoval. Takže jo, vidíte, že konkrétně ta hruška dělá takovéto koště, to znamená, snaží se to takhle být u toho narostlé, což je samozřejmě špatně, ale ono to samozřejmě potom i zatíží ty plody, že se to trošičku vychýlí do stran, ale v těch prvních letech je to potřeba tomu pomoct. To znamená, ano, šlo to tady navrch, kolmo, ano, tak jsme to vyhodili prostě na venkovní pupen. To stejné i tady. Jenom díky tomu střihu, který byl tady, šlo to navrch, tak se vyhodil pupen, který už mi skočil sem a je to od toho skákané. Není to samozřejmě u těch všech, tady se mi to třeba nepodařilo, je to prostě živý tvor ten stromek, to znamená, on si taky dělá, trošku má svoji hlavu, ale vy si s tím nějakým způsobem prostě poradíte. Tady třeba u tohoto stromku, když si chcete prostě pohrát, já si to tady postavím, takže chvíličku, než si seřadím stativ, tak, trošku si to natočíme nahoru, jo, tak když se na to podíváme, tak když si s tím chcete opravdu pohrát a vidíte ten případ toho stromku, že se vám to takto vlastně snaží prostě, já tomu říkám metla, jo, to znamená dělat takovou jakože úzkou korunu, tak si klidně ustřihněte větvičku, je s tím trošku si pohrát, taky to dělám, i když ne třeba dost často, a tady to vlastně rozepřete. To znamená, stačí to jenom třeba u těch 5 cm, když to takhle natáhnete, jo, dáte sem nějaký kolíček, ono to prostě tady bude držet a vy to oddálíte a už se ten stromek bude rozšířovat do té strany. To stejné i tady. Jo, tady mám nový výhon, trošku ho vytáhnu prostě do boku a máte to jasné. Takže když toho máte trochu, tak si s tím pohrajte. U těch hrušek všeobecně takové pravidlo, že vlastně bohužel teď ty včelky jsou samozřejmě takové slabší po té zimě, co už jsem psal i na tom včelařském blogu, který sledujete. A zajímavostí, že vlastně hruška je pro včely absolutně nejméně zajímavý ovocný strom. Kdyby nebylo opilování přes včely, tak prostě to opílení je zhruba na nějakých 5%. To znamená, když to řeknu, je tady 100 květů matematicky, kdyby ty včely nebylo, bylo by tady 5 hrušek. S tím větší násobky by byly u těch stromů. Takže ta hruška je dobrá, aby byla samozřejmě v blízkosti včel, pokud máte i včelaře. Já mám tady svoje včely, tak je to samozřejmě zabezpečené. A ještě jedna důležitá věc, jak se bavíme o stříkání do květu, to znamená, tam jsme měli tu hrušku novou, to savé, žravé a tak dále, tak tady bych doporučil do toho květu stříknout proti té spále, případně proti té rzi, to znamená nejlépe časně ráno. Dneska máme velikonoční neděli, já jsem tady byl na Velký pátek, byť byl teda svátek a bylo absolutně bezvětří a vlastně jsem to stříkl proti té rzi do toho a pak to stříknu po květu. Tak jak to u těch meruněk, když šla ta spála, tak tady vlastně ano, je to nejzranitelnější místo, protože vlastně přes ten květ vám ta choroba do toho stromku může zajít. To znamená, teď ráno je nějakých 9 nebo 10 stupňů, nedíval jsem se přesně, ale brzo ráno jsou se tady taky stříká u stromy. Včely nelítají, takže využít toho, když tam dáte to smáčedlo, tak se vám ten postřík zaschne a jakmile zaschne, už pro ty včely je neškodný. Proto to smáčedlo taky používám, ale hlavně teď ty včely nelítají. Když to budete dělat kolem 12. hodiny nebo kolem prostě večera nebo odpoledne, tak samozřejmě ty včely na těch hruškách budou, ale buď teda brzo ráno nebo pozdě večer. Myslím si, že bych chtěl i poprosit, abyste
mysleli na to, že ty včely jsou pro nás důležité a nestříkejte přímo, když tam ty včely jsou. Počkejte s tím radši buď do večera nebo do rána. A tam nám vzadu soused stříká, má tam nasazené taky ovocné stromy a už tam jede. Takže toť z mé strany vše. Já vás zdravím, přeju vám pěkné Velikonoce a jak zase něco nafilmuju, tak vám to zase pustím. Mějte se pěkně, ahoj, tož tak.